Takže já vás tady vítám, mladí lidi, Minecraft Windows Pocket Editionu. Samozřejmě, že bych si mohl vybrat jinou hru, což už brzo bude. Mám v plánu jednu hru, do které jsem se dostal do alfa verze a tento Minecraft, tato prostě jakoby série, jestli z toho bude série pro mladý, to už záleží na vás, pokud zanecháte aspoň tak 10 lajků plus nějaký ty komentáře, co bych mohl třeba zkusit postavit nebo takhle, nebo kam bych mohl jít, jo, já s ním nemám žádné zkušenosti. A tak vlastně bude to takový jako, že jo, série, ne série, vlastně hlavně pro vás, pro dorost. Nedělám to kvůli tomu, abych měl nějaký suby. Dělám to jenom, abych měl větší shlédnutí a hlavně dělám to ze zábavy, ne, to shlédnutí vydám taky dobře, jo, fajn. Tak jdem na to, nebudu to moc zdržovat, tady mám nějaký ty redstone pokusy, tam jsem si vytvořil vlastně minisklad plus kafilery na prasata přes Observer. Má to hodně chybiček, možná, že by to někdo vyladil. Tak a to je všechno. Tady bych si mohl zahrát, pokud byste chtěli někdy, tak bych to jakože, jo, napíšete mi do chatu a můžeme si zahrát vlastně v týmu. A tam se musíte zaregistrovat. A mohli bychom si zahrát i Skyblock, je toho tam dost. Takže pokud budete chtít mít stejný svět, pojmenuju ho třeba toto je pro, ne Polák, pro mladé diváky. Tak, necháme si tam přežití. A uvidíme, jak se mi bude dařit. Tak, vybereme si seed. Seed bude... Tak schválně. Napíšeme pro mladé. Co mi to vybere. A dáme si tam nějaký ty zdroje. Já si tam dám, aktivuju si tam Faithful, protože to je... Jakože... Jo, tady. Next level, to jsou koordináty. Zatím na Windows Pocket Editionu desice nejsou... Jak bych to řekl. No, prostě není to synchronizovaný. Faithful, tenhle tam by měl stačit. A nějaký ty addony bych si tam taky mohl dát, pokud bych si tam dal jakože budou výkaly, což nebudou. Tak dáme si tam malý entity. Je to tady ještě někde, jednou? Ne. Přidáme nějaký addony a jdeme na to. Jinak toto je můj skin, kdo nezná a zapomněl jsem se představit, já jsem Maser.cz. Ještě jednou, pokud jste to přeskočili až sem, tak vás, hele, pumpkiny, osel. Vítám u této ne přímo série, ale jenom tak jakože hrajem, nebo bavíme se jakoby na tu dálku. Ale tamhle to vypadá jak ze Star Wars. Tak. A to by bylo tak všechno, takže já bych si měl nejdřív, tento díl je úvodní, takže to je, znáte to, bude to nuda trošku. Než já se zabydlím. A... Že nezapomeňte dát třeba... Vlastně ten komentář, jo, co bych tady mohl dělat v této sérii, i když to série není, je to prostě jenom, že budu hrát. Třeba z toho jednou nějaká série bude. Samozřejmě, že to není jenom o Minecraftu, budou tam další videa jako Get Even, berte to jako informačku, protože já se u tohle soustředím, je to taková klidná hra. Jo, už bych si mohl udělat aspoň sekirku. Ne, to jsem asi neudělal dobře. Tak, no. Dobrá. Jeden stůl, prosím. Jeden table. Neuvidíte to... Moment, uvidíte to celé. Já si to ještě zvětším, tak, abyste tam neměli... Já to pak jakože oříznu, protože nahrávám to přes Nvidia Showplay. Nebo jak se tomu říká. Sekiru jsem chtěl. Ježiš, já jsem si udělal. To je první fail, dobrý. Tak jdeme znova. Udělal jsem si 7 stolů. Oni se budou hodit. Tak. A nějaká ta hudba, jestli se ptáte, možná, že tam časem bude. Ale to bude spíš taková klidová, abych nechal tu originální, když mám... Já vím, že to tenkrát jsem sliboval, že bude 80-minutový video, kolik toho stihnu. Za 80 minut postavit, a jen, že já už mám celou verzi. Koupil jsem si kvůli dětskám, aby jsme mohli hrát, jenže ty updaty na tomhle Windowsovým, to je někdy fakt hrozný. To updateujou, oni samozřejmě musíte pochopit, že oni to musí předělat, překonvertovat, vyzkoušet, jenže taky by mohli třeba napsat, když já jsem ten tester, jo, takže by mohli prostě napsat, jakože to, tak dřevo bychom měli. Hele, testuješ tu hru, nechceš si vyzkoušet prostě napsat nám zpětnou vazbu, jo jasně, abych vám rád něco napsal, klidně. Tak, sekira,
je takhle. OK, ale běž. Tak, jednu sekiru, jeden meč bych si radši měl udělat, kdyby je náhodou zombici. Ty vole, říkám meč, ne. Dobrá. Trošku špatně zase. Tak, máme meč. Jo, řekl bych, že tato série, i když ta série není to hlavní náplně, je to spíš prostě zábava v Minecraft s masérem. Tak já jsem si chtěl pokácet ten strom. A hlavně bych si měl najít... Jo, bude to docela dobrý. Když mě budete psát, co mám zhruba jakože vytvořit, nebo nějaký ty recepty, co nevím. Protože v novém Minecraftu 1.2.0.9, teď už co mám na mobilu, tak tam už jsou ty recepty, tam vám to zobrazuje, takže nemusí to být to, jakože... Nemusíte být vystresovaný, když začínáte hrát. No. Tak nějaké dřevo bychom měli. Řekl bych, že se asi stmívá. Nebo nestmívá. To, co si jen tak jakože hraju, tak já jsem si, to bylo na ostrově, postavil barák, co jste tam mohli vidět, jak vidíte malý ovce, takže já ji zabiju. Mám z toho maso jednu vlnu, ještě potřebuju tři, abych mohl někde spát. A jo, tady je bukovej, dubovej, černý les, hele, tady je druhá ovce. Počkej, než mi spadneš do ty rokle, pojď sem. Pojď sem. To je jak honit psa. Dobrý, druhá. Já jsem samozřejmě větší, jo, abyste si nevšimli, ale oni jsou všichni malí. Jo, to je takový zvláštní, ale jako dobrý, jo, no, tady je nějaký maso, to se bude hodit, tam je třetí ovce. A jinak to funguje úplně stejně, akorát, že jsou malí, no. A když jsou fakt malí, tak mají malinký, to je křečci, kdyby měli, křečky, kdyby měli. Ale tady to zase tak hrozně nevypadá. Možná, že bych mohl si postavit jako skyblock, barák. Nebo něco takového, co myslíte? Co nejdřív občekujeme tady. A videa nebudou moc dlouhý. Budou jenom prostě tak nějak jakože, abyste u toho vydrželi, když je ještě zatím pěkně, než půjdete do školy, prázdniny vám bohužel skoro končí. A taky uslyšíte moji klávesnici. Tak. Hledáme domov. Nebo spíš místo, kde bychom mohli bydlet. Tady je to takový divný. Dáme uhlí. To se dalo vytěžit, ale tady se mi nelíbí. Já bych chtěl být spíš někde ve vejšce. Lopatku jsem si mohl taky udělat, jo. Tak. Tady udělám nějakou cestu, ať mám nějaký náhled. Tak půjde to... No jo, půjde to i tudy. Takže... Je to hlína. Tak. Hlína ta se vždycky hodí. Samozřejmě, že v té nové verzi toho je vodost víc, dokonce jsou tady i koně, to by se dalo taky hodně využít. Ale největší problém je s tou vesnicí. Tak tady nic moc ne, no. OK. Já už mám první level. Není zase jako, že nějaký to dřevo si vezmeme na cestu. Je, oni nefungují ty koordináty. To se mi nezapnul, nepřidal jsem to tam, k sakru. A... Teď nevím... Přidal jsem? No snad jo. Mohli bychom si taky ochočit koně, ale to až později někdy. Nebylo moc narychlo. Nebo mohl bych si. Já to mám v plánu hodně a přitom nevím ani co vlastně bude. Takže to je právě ta výjimka v tom, a ne že by pravidlo, že to zaručuje buď hrozný barák, ale fakt tam by to nebylo špatné. Nebo nějaký ty stavby plus jakože časem by mohly být i... Tam se nedostanu. Z toho velký města a tak dál, nebo různě. Zatím žádný zombie, protože vidět, ježiš, to jsem si vybral strom, no, ten tady bude levitovat, aspoň když se ztratím, tak ho najdu. Tady nějaké to máme. Krumpáč si musím udělat. Já hledám, ono totiž už se stmívá asi. A tady jsou samý skály. Jo, dobře, ublíž si masere. O, jo, vidíte? Mini ovečka má velkou hlavu. No tak pojď. Jo,
Je větší než matka. Jo. Je hustý, ne? Dáme nějaká pivka. Tak to je. No někam se musím vydat, že? A i když tady to zas tak jako... Dokážete si to představit, takhle třeba něco, plus balkon. No. Nevím, no. Samozřejmě spousta věcí jako stojan na brnění tady není. Blaze powery tady jsou a tak. Pardon, já jsem trošku nastydlej. Zase. No, ale to... Takže jo. Já najdu nějaký vhodný místo, abyste nemuseli jakože tady zevluju. Takže, jsem zpět. Našel jsem náhodou, než zapadlo, ono to ani netrvalo asi nějakých kolik, 150 bloků, nebo 300. Našel jsem vesnici. A já se zabydlím tady, protože tady mám i dokonce uhlí, rychle si udělám teda tu postel. Ať se vyspím, než tady budou zombici, já je jakože fakt moc mám rád, mohl bych dát tak nějak jako battle. Taky jsem si mohl obarvit tu vlnu, to už myslím tady funguje. Postel, pojď. Jo, mám šedivou postel, ok. No. Věci mi nebudou vypadávat, pak to tady zarovnám a dneska bych to ukončil. Ne, to by bylo moc krátký, dělám si srandu. Jdem se vyspat. Budem tady bydlet. Nebo já tady budu bydlet. Tam bych si udělal ty pec. Jo, takže to si musím udělat krumpáč. Ok, nějaké to dřevo tady mám. Což není problém. Uhlí si taky musím vypíct. Chtělo by to nějakou tyčku. Tyva, já se vůbec nedívám, lidi, že tady jakože mám dost dřeva. Ne, chtěl jsem krumpáč, tak. No, dva budou dobrý. Tak, podlahu nevím, z čeho budu dělat zatím. Potřebuji si udělat pec, jinak tady zdechnem. Takže něco tady nakopem. Odkopem. Jo. Tam teď jsem přišel. A budu bydlet tady. Pak se vydáme, protože tamhle vypadá, že je savana. Což je dobrý, je to dobře položený. Tamhle jsou nějaký buky, duby nebo co. A tak dál. Tak jsem si zhruba vybral dobrý místo. No. Kolik, ještě málo. Taky to uhlí, než mě praskne krumpáč. A uvidíme, jaký barák postavím. Jak bude vypadat? Z začátku to bude fakt jakože chatrč, jenom abych prostě přežil. A budu se pohybovat z začátku taky jakože tady v té lokalitě, než to budu mít všechno osvícený a tak dál a tak dál. V příštím díle se podíváme do té vesnice, co tam vůbec je. Aby to bylo aspoň k něčemu. Tak, cobblestone máme dost. Jeden seed mám, takže si budeme moci udělat i dokonce, až najdeme železo. Možná, že najdeme železo hned, jestli tam mají kovárnu. Vesničany budu pak časem rozmnožovat. A možná, že bych zkusil i mob trapku. Nebo tu prasečí kafilery. Ona funguje, ale nefunguje jakože 100%, protože já jsem to tam nějak špatně vyřešil. Ale může to být inspirace pro někoho, že jo? Děláme ještě pec, tady budeme bydlet, počka, tohle si odkopu, se mi nelíbí. Místo toho tam dám ten kobel. No neskákej, budu muset zrušit to skákání. Tak, tady si vykopu ještě uhlí, udělám pec a... Pak budu dělat za kamerou. Nebojte, jo, nic nepřijdete, všechno vám zkusím vysvětlit. Jak to je normálně, prostě jak to má být. Tak. Kde pak máme tady, položíme si tu pec, jo. Jo. Tak jedna pec, to by mohlo zatím stačit, pak to trošku zautomatizuji a bude dobrý. Říkal jsem jednu, ne? K sakru. No dobrá, no. Tak budou dvě. Takže, dáme si tam, co si tam dáme vypejkat, dáme si tohle si, ne obráceně, takhle. Tady jednu tyčku, teda jedno uhlí si nechám. Abych se tady mohl osvítit a nestratil se.
Což se určitě zase někdy ztratím, to je úplně normální. Mám 4 torče, ok. Jednu bednu si ještě uděláme, tu si placenem pak na to, takže takhle. Trap čestka, to se dělá s klíčem, myslím, že jo. No, tak 2. A víc mi to nedá. Dokonce na 3, o, já jsem bohatýr. Tak tyhle ty stoly asi spálím potom. No. Loop, tak pojď. A loop. Ještě jednu nad to. No, tam už ji nedám, nevadí. Takže vyházím nějaký ten materiál, žrádlo, pece, to si dám sem, tady bude bordel. Prostě. Dřevo, stoly, tak tohle si nechám, tohle tady vyhodím. Jo. A já se s váma loučím pro dnešek, doufám, že se vám tento úvod tak nějak jakoby líbil a děkuju, že jste se koukali, mladí lidi. A já jsem se u toho jakože bavil, protože je to začátek samozřejmě, ale máme tady i tlamu, doufám, že neuteče do dalšího dílu. A možná, že si ji ochočím. Jo. A tady pak půjdou ty stromy některý pryč, vlastně většina jich. Bude to hodně, bude toho hodně. Podíváme se do ty vesnice, zjistíme, co tam je, abyste měli nějaký ten přehled, tak vlastně se to tady tak nějak jakoby zarovnám, předpřipravím si to za kamerou a natěžím si nějaký suroviny. Tak díky, že jste koukli. A pokud tam fakt bude aspoň minimálně 10 palců, což bych byl velice rád. Hlavně ty komentáře, co mám jakože dělat dalšího, tady ne, prostě chápete. Takže čau. Ahoj. Ahoj. Ať podívejte se ještě na další videa. A pokud budete chtít, tak dejte sub. Všechno je dobrovolný, jo? Pa, pa.